68 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Attention please. Delay announcement. LE train number 412 operated by Leo Express to Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží. Departing at 10:58 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Exacto.